hezký den. V tomhle videu bych se s váma chtěla podělit o několik tipů, které můžete využít na uzavření roku. A takhle většinou uzavírám rok já a začínám pak ten další, takže vás čeká několik minut vysvětlování, jak můžeme uzavřít ten rok, který právě končí, a jak vstoupit do nového. Tohle video se pokusím držet ve stručnosti, jinak jsem na stejné téma nedávno natáčela živé vysílání, které ještě několik dní můžete najít v záznamu na YouTube a na Facebooku, které má víc než hodinu a půl. A je to nejenom povídání, ale i prožitek s meditací a vaším zapisováním a tak dále. Takže to si můžete najít jako rituál uzavření roku a vstup do toho nového. Nicméně teď, co dělám já, když končí rok a začíná ten nový? Tak první věc, která je skvělá, není rovnou začít plánovat nějaká dobrá předsevzetí a tak dále, ale první věc je úklid. Úklid a uzavírání toho, co bylo. A když mluvím o uzavírání a úklidu, tak tím myslím i úklid fyzického prostoru. A možná řada z vás jste udělali takový ten vánoční úklid, což je skvělé, protože fyzická očista prostoru je důležitá a vnáší novou energii, lehkost, pouští, uzavírá to staré. No ale pak je také dobré podívat se na to, co nás doma obklopuje. Jaké předměty, jaké věci, jaké oblečení máme v šatníku. A je skvělé nejenom na přelomu roku, ale i někdy jindy v průběhu, nicméně na uzavření roku je skvělé podívat se, co už sebou nechcete nést do toho roku dalšího. A opravdu to může jít od těch fyzických věcí, jako je oblečení. Jaké oblečení už nepotřebuju, nenosím, zbytečně mi zabírá místo. Nebo pokud máte děti, tak se podívat, jaké hračky už nepoužívají, protože vyrostly, protože jsou starší. Jaké hračky můžou odejít? A tím pádem udělat místo těm novým, které třeba děti dostaly na Vánoce. Můžete si projít kuchyňské náčiní, papírenské potřeby, které máte doma. Zkrátka je toho hodně. A i kdybyste nezvládli projít celou domácnost do detailu, tak se podívejte alespoň na jednu nebo pár oblastí. A opravdu fyzicky odložte, co už ve vašem životě je zbytečné. Spolu s tím, jak odkládáme ty fyzické věci, tak se i čistí náš vnitřní prostor. Tak nejenom, že vy opravdu v té hmotě uděláte prostor pro něco nového, aby do vašeho domova mohly vstoupit věci, které jsou víc aktuální s tím, kdo jste a jaký život chcete žít, ale i symbolicky my tím uzavíráme, odkládáme a čistíme to, co už je za námi. Tak tohle může být takový první krok, projít si fyzicky vaši domácnost a podívat se na to, co můžete odložit. Začala bych tím, že odkládáte v prostorech, kde trávíte nejvíc času, co máte nejvíc na očích. A přestože jsem si úplně vědomá toho, že důkladně očistit celou domácnost může trvat i třeba několik měsíců průběžně, tak vy se můžete zaměřit na to, že si uklidíte svůj pracovní stůl, nebo že odklidíte nějaké poličky a dekorativní předměty. Zkrátka to, s čím se vizuálně nejvíc setkáváte v domácnosti, a takový ten hlubinnější úklid si necháte jako dlouhodobější projekt. Tak to je uzavírání toho fyzického. Pak je moc krásné, když se podíváme, co jsme vlastně za ten rok zažili, což můžete udělat každý sám za sebe, ale je hezké to dělat i s rodinou, když si sednete s partnerem, s dětmi, a vlastně vzpomínáte, co jste prošli v těch jednotlivých měsících, v lednu, v únoru, v březnu. A můžete si vzít na pomoc třeba fotky, které jste v té době pořídili, a zavzpomínat na různé události, zavzpomínat, jak jste se u toho cítili. A uvidíte, že se v tom roce objevují momenty, které jsou krásné a posilující, a vzpomínáte na ně s radostí. No a zrovna tak uvidíte, že tam jsou chvíle, které pro vás nebyly lehké, které souvisely s nějakou tíhou a třeba ztrátami a tak dále. No a s těmito dvěma typy zážitků můžete pracovat dál tak, že to, co bylo nějakým způsobem tíživé a smutné, takže se s tím symbolicky rozloučíte. Třeba tak, že zapíšete ty události na papír a zapíšete spolu s tím, jaké pocity jste procházeli, co jste prožívali, a pak ten papír symbolicky spálíte a spolu s tím necháte odejít i to,
co jste do něj vložili ve formě zápisu. No a pak věnujete prostor těm věcem, které byly ve vašem životě krásné, které vás obohatily, za které jste vděční. A opravdu doporučuji dát tomu hodně prostoru, hodně času ve formě zapisování. A tenhle papír nebo deník vděčnosti si pak můžete nechat a rozšiřovat ho, vést si ho třeba jako takový pravidelný zápisník, kam si zapisujete, za co jste vděční ve svém životě, ale v tuhle chvíli si zapíšete, za co jste vděční v tom uplynulém roce. A pak si tam můžete také pracovat s tím, že si o tom vyprávíte, že si vyprávíte se svým partnerem nebo celou rodinou, s dětmi, společně vzpomínáte na to, co jste za ten rok zažili a co se vám líbilo a za co prožíváte vděčnost. I pro děti je to úplně krásný proces, jak to odkládání, co už chci nechat za sebou a pak to symbolicky spálit, tak ta vděčnost a radování se z toho, co krásného jste zažili. No a tímhle my uzavíráme ten uplynulý rok, uvědomujeme si jeho bohatství, to, co nám přinesl, a symbolicky se loučíme s tím, co se v něm odehrálo, s čím už se nechceme tolik potkávat. A pak, když si uděláme tenhle typ pořádku venku i uvnitř sebe, tak jsme úplně jinak připraveni na to, abychom začali plánovat ten další rok, protože my skutečně uděláme prostor v sobě a takovou tu pomyslnou čáru a to nám umožňuje, abychom se začali dívat dopředu, abychom se začali dívat na to, co chceme ve svém životě prožívat, co dalšího do našeho života může vstoupit krásného. No a to je ta chvíle, kdy si můžete začít zapisovat svoje sny, svoje přání, svoje cíle, co byste chtěli v tom následujícím roce zažít, kam byste se chtěli podívat, co byste chtěli dokázat a co byste chtěli prožívat. A díváte se na různé oblasti vašeho života, vztah, práce, místo, kde žijete, různé další zážitky a tak dále a tak podobně. A tohle je v kostce, co se týká toho sepisování snů nebo potom vytváření vizuální podoby našich snů a přání, to je velmi silný nástroj, který nám skutečně pomáhá, abychom to, co si v sobě přejeme, dokázali převést do té hmotné reality. A současně bych řekla, že to není všechno, protože někdy sice máme ty sny a přání, ale také máme podvědomé programy a emoce, které nás určitým způsobem ruší, takže nedokážeme úplně naplnit to, o čem sníme. A mě tenhle proces vždycky moc fascinoval, vždycky mě moc bavil, proto také na tohle téma tradičně na přelomu roku nebo na začátku toho nového roku pořádám semináře. A i tento rok, pokud budete mít chuť, tak se můžete zapojit do kurzu, který souvisí právě s tou vědomou tvorbou našeho života. A je zaměřený na to, co byste si přáli prožívat v následujícím roce, a co byste si přáli prožívat a mít a být a s kým a tak dále v tom vašem životě vůbec. Pokud vás to láká, můžete prozkoumat na mém webu denisapalečková.cz aktuální pozvánku, která se týká dvou forem seminářů. To téma je podobné, ale každý je trošku jiný. První je rituál splněných přání. Je to virtuální kurz online, to znamená díváte se z domova, 1. a 2. ledna a je to takový energetický nakopávač, společný prožitek. Tenhle kurz je postavený na tom, že jsme na něm jako skupina společně, skupina a lektoři, protože ho vedu spolu s Richardem Vojíkem a my vás provádíme nejenom informacemi, ale i prožitkem. Meditace, práce s tělem, tak abyste se dostali do určitého rozpoložení v sobě, které je plné entuziasmu, energie a dokázali lépe pracovat vědomně se svojí energií a využít její potenciál. Tak to je rituál v plný přání 1. až 2. ledna. No a druhá forma kurzu, která je taková, řekla bych, komplexnější a hlubší, je 3týdenní Jak žít své sny. Tenhle kurz provádím od 7. ledna. A na rozdíl od toho prvního vám k němu zůstává přístup na celý rok. To znamená, vy se k tomu můžete
vracet. Je tam hodně hodin obsahu, materiálu, kdy vysvětluju ty základy manifestace, zhmotňování věcí v našem životě. A díváme se i na to, jakým způsobem rozpustit určité limitující programy, které v sobě zpravidla míváme, co se týká dosahování našich snů a přání, a jaké věci fungují v tom zhmotňování věcí v našem životě. Ten proces je pozvolný, takže vy tvoříte a prožíváte v průběhu minimálně 3 týdnů, zpravidla ale víc, protože si na to můžete vzít víc času. A tak jako pozvolně se díváte i, jaká jsou skutečná přání vašeho srdce, co je v rezonanci s vaším hlubokým vnitřním naladěním, s vaší duší. A není to tedy jenom o tom, jak si naplnit to, co chci, a protože jsem si řekla, že to chci, ale jak najít takové ty hlubší vrstvy toho, o čem je můj život, co mě osobně dává smysl. A někdy tam přicházíme na nádherná uvědomění, a když se začneme víc dotýkat těch přání, které jsou z hloubky naší duše, tak tato přání se nám většinou plní s mnohem větší lehkostí a zažíváme řadu synchronicit, řadu nádherných náhod a všechno nám jde tak jako víc na ruku. A tím pádem to není jenom o tom, co jsem se jako rozhodla, že bych chtěla, ale je to i o určitém otevření se tomu, co je nějaký hlubší záměr toho mého života, co tady mám tvořit, co tady mám prožívat, co je ten smysl mého života. A to neznamená, že bychom se nedívali na různé radosti, které si chceme naplnit, které vyživují naší duši, a to je třeba prostředí, ve kterém chceme žít, které nás podporuje, jak se chceme cítit ve své rodině, jak se chceme cítit se svým partnerem, jak chceme, aby vypadal náš intimní život, jak chceme, aby vypadala oblast naší práce nebo poslání. A tohle všechno je dobré si projít a opravdu zacítit a jak kdyby naplánovat a v té představě prožít, jak chci, aby vypadaly tyto oblasti mého života, jak se chci v té které oblasti mého života cítit, co chci prožívat, s čím se chci setkávat. A to, že vytvoříme tenhle záměr, už velmi podporuje, abychom se tím směrem opravdu vydali. Protože když nemáme záměr, tak většinou jsme ovládáni našimi podvědomými emocemi, často i strachy a různými frustracemi a nemusíme nutně být v tom směru života, který bychom si přáli žít. A čím jasněji máme v tom, co si přejeme prožívat, o čem chceme, aby byl náš život, tím větší šance je, že se s tím dříve nebo později budeme setkávat. Tak to jsou takové střípky z těch zákonitostí manifestace, které zkoumám a aplikuju vědomně už asi 17 let i jako lektorka. A moc ráda budu i vaší průvodkyní. A kdybyste nevstoupili do těch programů, o kterých mluvím, tak věřím, že i v tomto videu jste našli mnoho inspirace, co můžete použít sami pro sebe a pro svou rodinu hned teď. Uzavírání toho, co máme za sebou v prostoru fyzickém, odkládání předmětů, odkládání oblečení, odkládání hraček. Zapojte do toho celou rodinu. Děti si tenhle proces většinou užívají, když jim to hezkým způsobem podáte. Potom je to ohlížení za uplynulým rokem. Co náročného jsme zažili a co už chceme pustit a symbolicky se s tím rozloučit. A za co jsme vděční v tom uplynulém roce. Opět si to můžete udělat jako proces každý sám pro sebe v takové tiché reflexi a sebereflexi a současně i jako společný zážitek s vaší rodinou, kdy vzpomínáte, kdy se radujete, kdy se smějete různým událostem, které vás v tom uplynulém roce obohatily. A pak je ta fáze tvoření. A budu moc ráda, když se uvidíme i v některém z programů, které už za pár dní začínají. Já se na to moc těším. A budu moc ráda, když aplikujete to, o čem ve videu mluvím, a když mi dáte vědět, jaké to pro vás je. A tady se s váma šel pozdravit i Pedroušek, který slíbil, že v průběhu nahrávání videa bude potichonku a byl. Takže mějte se moc krásně.
Přeju vám nádherný zbytek roku, posledních pár dní. Přeju vám, ať v sobě prožíváte hodně radosti, hodně štěstí, hodně lásky, ať cítíte vděk a radost ve svém životě za to, co žijete, za to, co vás potkává, za to, s kým ten život můžete sdílet. A vím, že i když procházíte třeba nějaké náročnější období aktuálně, tak to, že zaměříte svoji pozornost na to, jaké bohatství ve vašem životě je už právě teď, v tuhle chvíli, tak vám to může pomoct překlenout i ta temnější období. Protože i když je v našem životě nějaká tíha, tak v každý jednotlivý okamžik je tam i obrovské požehnání, obrovská hojnost, lásky, podpory. A tak vám moc přeju, abyste právě s touhle částí lásky a podpory byli vždycky v kontaktu, abyste ji v sobě cítili, abyste o ní věděli, aby vás provázela na každém kroku. Mějte se moc krásně.